Čau ty lidi, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování dalšího videa z mé farmy ve Slivnově. Tak a v dnešním díle mám v plánu sklidit ty balíky slámy, které jsem slisoval v minulé epizodě, takže to už mám všechno přichystané na tuhle práci. Mimo nahrávání jsem si akorát tu techniku připravil, vzal jsem ho na, zajel jsem do obchodu, koupil jsem tam vidle na balíky a přichystal jsem to k poli. To samé jsem udělal tady s tímhle traktorem, že jsem schoval horala a vzal jsem tady podval na balíky. Chtěl jsem to původně kamazem vozit, jenže já jsem tady na téhle farmě nějakou dobu nebyl. A já jsem zjistil, že jsem ten návěs, kterým jsem odvážel tu vlnu, tak já jsem ho měl asi pronajmutý. A já jsem ho už vrátil, takže já ho nemám. Já jsem tam jezdil po farmě jak idiot a hledal jsem sakra, kde mám návěs na balíky. Jo, prostě, že bych to tam nakládal na to. Takže jsem si tady přichystal teda hona. Jo, akorát problém je, vidíte, tady v tomhletom, jo, že prostě ty vidle se nedají píchnout skrz celý ten balík. Nevím prostě, v čem je problém. Jo, zkoušel jsem to různě napíchnout, ale prostě já to tam nedám prostě na celé. Jo. To je... Počkej, možná, že když se rozjedu víc, ale ne, já jsem to myslím zkoušel, no. Prostě já to tam nedostanu. Jo. Tady je docela špatně nastavené nějak ta kolize těch vidlí, takže já to budu muset prostě napíchávat takhle na ty krajíčky, snad to bude držet. O, nemám to, tohle to nemám vyzkoušené, jestli takhle půjde nakládat, ale evidentně to tam nějak drží, takže snad to teda půjde. Tak jo, budem to tady nakládat honem, protože stál docela dost peněz a chci si ho teda nějakým způsobem užít. Tak. Snad to vejde tady celé to pole na jeden ten, na jednu vlečku, na jednu fůru. Byl bych rád, protože už bych teda se chtěl posunout taky ten čas dál. Ne, já to udělám jinak. Já vezmu balík tady ten. Hodím ho na něj a budeme to nakládat po dvou. Tak, no škoda, že ty vidle fungují tak blbě. Jo, to je docela chyba. No nevím, prostě v čem je problém, jestli je problém v těch vidlích, nebo je problém v těch balících, protože ty balíky jsou dělané modovým strojem. Nejsou to defaultní balíky, které by vylezly z lisu přímo ze hry. Že je problém možná i v těch balících, ale... Jo, počkej, já si musím srovnat tady to rameno, abych to neměl nakřivo, tak, protože to by mě matlo. Tak, napíchneme. No, jakože úplně ideální to není, ale jako jde to, ale je tam trošku problém, no. Tak, šup, skurtujeme, stačí jedna kurtna, já bych chtěl doprostřed, ale to mi nějak nedovolí, takže dáme sem. No, nebudu to ještě potahovat, ještě mám na druhou... Ty vole, já jsem hrozný šofér. Tak, a to ještě nemám ani první pivo vypité. Tak, jdeme na to, takže tady tyhle ty dva hodíme tam, no... Já si myslím, že to vejde, ale nemám to nějak spočítané. No, možná, že to nevejde, jako ono... Si vezmete, že dám tak maximálně tři balíky na sebe. Možná dáme čtyři, ale to prv zjistím. Ta kapacita balíku je stejná jako defaultních, akorát ty rozměry a vlastnosti jsou možná trošku jinačí. Připadají mi, že jsou větší než ty normální ze hry, ale to se mi možná jenom zdá. Tak jinak jasně nakládám to, i když vlastně vidíte, tady ten hon se dá úplně v pohodě z interního. No, takže to můžu vlastně nakládat z interního, tady je všechno krásně vidět, tady mi nic nepřekáží, žádný motor přede mnou není nic, ani komín. Ops, tak to mi spadlo.
No, ale tohle to si musím z exteráku spravit, protože z interního se ty vzdálenosti blbě odhadují. No. Škoda, že to nejde píchnout až úplně naskrz. To by se lépe ovládalo. Já bych tady dal co nejvíc balíku na ten podval, takže no, mezeru tam ale každopádně musím trošku nechat, abych to potom v pohodě vyložil. Sakra, vidíte ta vzdálenost, prostě odhadnout to, no tak by to mělo být. Tak je to v pohodě. Tak, teď to popotáhneme. Vidíme tady ty dva balíky, co jsou tady. Tak to popotáhneme zase kousíček dál. Tak šup. Šup. Tak teď jsme dole. A teď jsme tak nějak akorát. No, chtěl bych v tomhle díle posunout čas aspoň tak o jeden den, aby bylo zase něco jiného na práci. Nebudu to pole asi hned osívat, to udělám potom za kamerou. Ale na kameru jako do videa bych chtěl dát nějaké to vydělávání peněz, jo? Prodej mléka, prodej prasat, zase budou prasata na prodej, jo? Takže to bych chtěl dát do videa. Teď jsem byl zbytečně moc vysoko s těma vidlema. No, já nevidím na špičku těch vidlí, já vidím dobře na to rameno jako takové, ale na špičku těch vidlí prostě vůbec nevidím. No, ani když to dám takhle, ani takhle, tam trošku vidím, ale není to ideální vůbec. Takže mám to tak zhruba, tak super. No, kdyby na to pasovaly ty vidle s autoloadem, bylo by to fajn, ale to musím vyzkoušet, jestli to jde. To by usnadnilo trochu tu práci, to nakládání a vykládání. Tak, já to radši z externího, ať s tím nezdržuju příliš moc. Tak, to máme, tak dáme kurtnu, kde je. Zmizla tady, tak šup, popotáhneme to. Sakra, já to budu muset vlastně ještě vyložit ty balíky, no, takže to asi v tomhle videu nestihnu posunout ten čas, to vypadá, takže budu rád, když za tu půl hodinku stihnu naložit ty balíky. Ale i to je zajímavá práce. Já si myslím, že tohle to už dlouho nebylo tady ve Slivnově práce se slámou z balíky, takže si to teďka užijeme chvíli. Dělal jsem balíky sena nedávno, to jo, ale balíky slámy jsem prakticky nedělal vůbec. Jsem dělal někde na začátku farmy. Ještě tam pořád jsou ty první, ty kulaté. Ale teď budu dělat už asi jenom ty hranaté, jo. Ty kulaté si nechám na balíky sena. To nemá kolizi? No má, ale trošku dál, než bych čekal. No dobrý, to nějak bude držet. To ta zpátečka, to je docela pomalé, ale v pohodě. Tak, naložíme ještě tady ty dva z téhle strany. Tam možná budou nějaké, no určitě tam budou nějaké balíky z druhé strany.
Tak já mám staženou vlečku s autoloadem, jo. Já jsem právě uvažoval nad tím, že bych to použil, že by to bylo rychlejší, ale to se takhle do videa to chci dát manuálně, ať prostě neřeknete, že já to třeba nemám rád, když někdo používá vlečky s autoloadem. Nevím jak vy, když tak napište do komentáře, jestli sami používáte autoloady, anebo ne. Mně to přijde jako prostě čítování, jo, že to vám usnadí, ano, spoustu času s tím nakládáním, ale jako v reálu je to úplně nesmysl. Prostě neexistují takové vlečky, takže a tohle to je farming simulátor, takže by si člověk měl tu farmařinu, tu dřínu trošičku odedřít. Tak, šup, potlačím to, nebo to nepotlačím. No, s těma bydlema, vlastně s tím traktorem se mi to nakládalo lépe, než tady s tím honem, jo. Jak ty bydle fungují tak divně, tak... Že není tady nějaká možnost třeba... Alternativ AI to nic. A jiná možnost tady není, jo. Že by tady byla třeba nějaká pracovní pozice, že by to šlo potom píchnout nějak skrz ty balíky. Hold, není to ideální. Není to značka ideální, ale funguje to. Na tady těch pár balíků se to dá, jo. Tady z tohohle kousičku úplně v pohodě. Uvidíme, na kolik dní to vystačí, protože to potřebuju pro prasata a pro krávy. A krávy budou narůstat, nebo prostě přirůstat, budu přikupovat další. Chci mít na téhle farmě 500 kráv. Že si to dovedete představit, kolik takové krávy potom kolik tolik kráv spotřebuje potom slámy, jo. To potom už budu muset mít ale nějaké větší pole, kde budu si tu slámu produkovat, jo, protože tady jako nereálné tady s těmahle pozemkama se postarat o tolik kusů skotu. Tak. Siláže mám na to dost, ale problém je prostě s tím platním, no. Tak, kolik tam máme ještě balíku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2, 4, 6, 8, 9 mi vejde v pohodě a 2 můžu vzít na vidle, jasně, takže to nějak vejde. Tak, doděláme to nějak. Doufám, že jsem to dobře spočítal. No a vidím, že už máme 13 minut záznamu. Jo, no fakt ty půl hodinky, to je fakt málo. Jo. To, kdybych do toho dával nějaké timelapsy, což možná, bych mohl možná tady to nakládání potom zrychlit, no jenže já jsem si tady hrál s kamerou a dost jsem lítal u těch timelapsů, se nesmí moc hýbat s tou kamerou, bo pak je to takové utrhané strašně. Tak já to možná na kameru nebudu vykládat, asi teda, a zkusíme teda posunout čas a uvidíme, co se stane. Nechám to na té vlečce, ono, já to asi budu postupně z té vlečky odebírat a budu to hned spotřebovávat na TMR-ko, na krmivo pro krávy. Takže už mám nějakých kolik, 50 krav? 45? 45. Jo, prasata ty prodávám, až jich je 109, tak prodávám těch 9 vždycky. Co vleze do vlečky, krmivo už jim nedoplňuju, prostě čekám, až dojde a pak prodám veškeré prasata, co budu mít v tu chvíli, což bude zase nějaký boost peněz a za to potom nakoupím krávy. Jo, prasata teďka už nebudu dělat, protože na to nemám suroviny, jo, to bych musel buď dělat hodně zakázek na sklizeň a ty přebytky jim dávat, anebo prostě koupit pole a tam si pěstovat ještě ty suroviny.
potřebné na krmení těch prasat. Takže tím se teď nechci zase chvíli zabývat, ale zase časem potom, až budeme mít zase miliony, tak potom časem bych ty prasata zase rozjel. To oni vydělávají docela dost. A hlavně dávají hodně močky a hnoje. Takže tady určitě budu rozšiřovat ty skleníky, až budu mít nějaké prachy. Ty skleníky se extrémně vyplatí, je s tím málo práce a docela dost vydělávají. Jo, teď tam mám, nevím kolik, 2, 4, 6, 8, možná 10 skleníků a za den mi to vydělá přes 20 tisíc, možná 30. Tak se matková. No, já bych už čtvrty nahoru asi nedal, protože mě omezí výška toho zdvihu, no. No, tam už bych nedal čtvrty nahoru. Takže vlastně to je strop. Tři balíky na sebe. No, to mi tam asi nevejde. Tak potom za kamerou mě čeká, co budu dělat, možná na streamu, možná tak jen tak, prostě offline, mimo nahrávání. Tady to pole zkultivuju, pohnojím, zaseju, možná v jiném pořadí spíš tak, že ho pohnojím, asi močkou, nebo mrvou uvidím, no mrvou asi ne, protože na to nemám stroje zatím. Ale tou močkou bych to mohl pohnojit, pak skultivovat a zasít. Potom ještě možná tento den bude třeba, nebo spíš ten další den, budu kosit trávu a vozit do jámy zase. A to bude asi vše. Jo, ještě počkám na nějaké to odplevelení. Vápnit to asi není třeba, že? Ne. No, ten plevel tady vyskočí. Tak o ten se budu muset postarat. Tak, ale já si udělám teď nějaký náhleďák, abych potom nemusel to řešit a měl to prostě v cajku. Definitivně to bude lepší takhle. A jo, to bude hezké. To bude hezké. Dobrý, super. Tak, radši si tu hodím kurty, kdyby náhodou něco jsem nějak blbě do toho drcnul. Tak to máme. Jinak teď moc nemám času na natáčení videí, je to všechno improvizačně narychlo, protože jednak blíží se Vánoce, takže prostě po práci jezdím, nakupuju, scháním dárky a celkově prostě stromeček a tady ty věci, co je potřeba prostě sehnat na Vánoce, takže nemám moc času a většinou, jak přijdu domů večer, tak jsem tak unavený z práce a z toho schánění různých těch kravin, že nemám vůbec náladu na nějaké natáčení, takže jsou dny, kdy fakt nenatočím ani jedno video a pak třeba během jednoho dne se prostě donutím a natočím tři videa, takže jsem potom úplně vyřízený, takže ty videa jsou takové, no prostě hold, dělám to všecko narychlo, aby vám aspoň ty čtyři videa za týden vyšly. A teďka ještě bych musel udělat nějaký speciál, tyjo. Jo, tady tenhle ten díl asi vyjde zřejmě po Vánocích. Jo, takže doufám, že jste Vánoce prožili v pohodě, v klidu a že se vám splnili nějaké přání. Ale já teď budu muset ještě něco vymyslet, nějaký speciál, uvidíme teda, co mi napadne. Už mám něco v hlavě, ale to je docela na dlouho, ty vole, tady ta 72 se s tím trápí jak svině.
Ale vypadá to pěkně. Myslím si, že se mi to povedlo naložit, ne? Vypadá to dobře. Kolik jich tu máme, no? 6, 12, 18, 24 balíků. 24 balíků, to znamená 24 dávek krmiva, protože do toho jedné míchačky vejde jeden balík. Plus ještě na podestýlku, to by na pár dní zatím mohlo vystačit. Je tam ještě nějaké balíky, mám ty kulaté ještě, takže teď budeme chvilku zrychlovat čas a nebudu se zdržovat. Asi tady ani tou trávou, ani tím osíváním chci vydělat nějaké prachy. Já vím, že je lepší nadělat si zásoby a pak zrychlovat čas na delší dobu, ale chci to nějak střídat, aby nebylo furt to samé ve videích. Tak, já to nechám teda na té vlečce. Já tu zaparkuju tady pod střechu a potom, jak budu krmit, tak to budu přímo z toho odebírat a nebudu muset se to nějak vykládat zbytečně. Takže to nechám na tom. Tak, necháme to tady. Tak, teďkon zhona. Hona uklidíme, ale tady ještě jeden balík zůstal, ale nevím, jak jsem to počítal, že jsem počítal, že bych měl vést na vidlích dva balíky. Tak jsem asi napočítal omylem jeden balík navíc. A ne, tady je, aha, tak jenom jsem ho neviděl, tak dobře jsem to počítal. Jo, lépe si najedu, je můžu dát na sebe. Tak tohleto v 17 ještě bylo docela nereálné udělat, dát dva balíky na sebe a napíchnout to a jet s tím někam, to téměř nešlo, to vždycky to někde sklouzlo, tady to naštěstí drží dobře. Tak zavezu to na farmu, dolů tak, ať mi to nesjede. No a už můžu teda posunout ten čas, tak ať na to vidím. Ups, no dobré, no jo, drží to. Jo, ale skleníky musím zkontrolovat, takže počkat. Vteřinku, já zaběhnu tady kouknout na skleníky, jestli není třeba užím doplnit nějak hnojivo nebo vodu. To mi tady nikde nevypíše. To musím kontrolovat ručně. 18% mrvy. No to není zrovna moc. No, to budu muset asi doplnit už. No to možná ještě vyjde do videa, takže ještě zpomalíme čas. Dáme tam 5. Je, jak to, že to spadlo? Tím, jak jsem zastavil, asi tak to nějak spadlo. A nebo to na těch vidlích poskakuje, až to prostě skočilo dolů, no. Nevadí, ale nějak to tam prostě dovezu na tu farmu. On ten hon má aj tady čubu za sebou, takže teoreticky bych nemusel ani používat ten traktor. Mohl bych to prostě na to naložit a přímo si to zapřáhnout za ten nakladáč, odvést si to tady a vyložit si to rovnou, no. A přemýšlím nad tím, že toho Zetora 101 s tím čelním nakladačem, že ho prodám. Ten mod není úplně stanice v nádraží na vysokou poptávku, no ale já nemám stejně co prodávat, takže to je mi úplně jedno. Jedině, že by byla vysoká poptávka po vlně, ale tu vlastně taky nemám, protože jsem ji prodal. Tady mám pár vajec a to mi nestojí za to ani odvážet. Tak tady ty dva balíky, já si je hodím tady. Ty půjdou hned jako první na spotřebu. Tak, hona nechám tady. Tak, a teď konc, co jsem chtěl. Jo, teda ty skleníky. Jo, to budu muset u hona přehodit instrumenty.
Takže na balíky, to si nechám třeba, ne, tady, tady házím vlnu, takže to hodím někde třeba. Já to můžu dát vlastně, tyhle, tady ten traktor jsem tu blbě nechal přímo ve vratech. Tak to můžu nechat tady. Tak vezmeme lžíci. Tady ještě nějaké osivo se tu válí, no mám tu bordel, no. Na té farmě. A to se to snažím všecko nějak uklízet, no, ale úplně se mi to nedaří. Tak, vezmu tady lžíci. Jdeme nakládat mrvu. No, mrvu. Já nevím, proč jsem se naučil říkat mrvu, přitom je to normálně hnůj. A vezmeme teda, u koho je víc. U prasat. 45, u krav. No jasně, že u prasat je víc. Prostě jsou to prasata. A je jich taky dvojnásobek co kráv, takže je to jasné. Jo, sakra, ale vlečku. No, já tam budu jezdit traktorem radši, nebudu tam jezdit tím nakladačem. Ono to jde vyložit totiž normálně přímo a vyklopit z té vlečky, takže se tím nebudu nějak zdržovat, že bych to zapřahal za tady toho hona. Ten hon bude stát tady, tady bude nakládat a traktor to bude odvážet a myslím si, že to budou tak dvě, maximálně tři fury. Tak, vezmeme teda nějaký traktor volný, tady stál zrovna jeden volný, tady ten vezmu, vezmu nějakou vlečku. Tak, vlečka by měla být tady v tom hangáru vpravo. Asi to BSS-ko vezmu. Z něho jsem to vykládal posledně a nebyl tam žádný problém, takže vezmu, anebo že bych vzal tady tu. Do ní vejde víc. Tak asi jo, vezmeme tuhle. Ne, možná na tenhle traktor až moc velká. Ale to je jedno. Utáhnout to utáhne a po rovině myslím, že by s tím neměl problém. Nikdy, kdyby se to naložilo v reálu plné hnoje. Mokrého hnoje. Tak by si pěkně mákla. A je ta 77. Cůvat tam nebudu, jo, ten má ještě nějakou trasu aktivní, tak to smažu, pravděpodobně odvážel odvážel prasata na prodej, jo, ale jak já to udělám? No, snad to pak nějak vytočím, cůvat s tím fakt nechci. Minule jsem to lopatoval, jasně, tím nakladačem u Zetoru a ten má kapacitu jenom nějakých 900, takže jsem jako se tady pěkně umordoval, než jsem to naplnil, tu vlečku. Tady to má kapacitu aspoň 3 táci, takže to jde trošičku rychleji, no trošičku, no trojnásobně rychleji. A tady to není moc vhodné, tahle vlečka na tuhle tu kombinaci, protože ona má tady ty vzpěry a ty by mi v reálu tady vadily. Naštěstí tady ve hře nemají kolizi.
že lepší na to bude to BSS-ko, anebo si na to pořídím nějaký speciální vlek, prostě který budu používat na špinavo, jo, protože tenhle ten vlek jsem používal na obilí a není moc dobré tam dávat hnůj a pak tam sypat obilí, jo, to se muselo pořádně vymýt. Tak chce mít prostě vlečku vyloženě na hnůj a dejme tomu třeba na tu siláž. Bych na to mohl použít, v obchodě mám tady snad stažené ty vlečky na siláž, by měly fungovat i na mrvu, jo, tady tohle z toho, tady tyhle z ty dvě bych mohl na to použít, nebo něco takového, jo, něco takového, to bych mohl taky na tu mrvu použít, jo, tady určitě někde je, jo, tady, jo. Nebo i tohle by šlo, nebo tohle by šlo použít, no, to by tež bylo fajné. Jinak, na nákladňák, ale nákladňák teď je předělaný na cisternu, myslím liáska a kamaz je tahač, ten prostě ten hnůj vozit nebude do skleníku. Tak, už máme 31 minut záznamu, tak ještě to nějaké ty 2-3 minutky, no možná 5 minutek protáhnem. Já bych to tam ještě rád teda vysypal, aspoň ten hnůj a potom vodu už si doplním. Mimo nahrávání, to je otázka dvou minut, to si jenom naplním trambusa vodou a přijedu tam, podoplňuju a je to, jo, to nemusím dávat na video, to každý zná, to je úplně banalita. Tak, myslím si, že už je to plné. Jasně, 99%, takže ho nadáme bokem, kdyby bylo třeba ještě doplnit, ještě jednu vlečku naložit, tak dám ho ale co nejvíc pryč, abych tady, jo, ale zasnout, tak. A teď nějak to tady vytočit. Vyjde to? Jo, perfekt. Tak, ještě to vysypu. A už se budeme pomalu loučit v tomhletom díle. Zvládnu sem naložit ty balíky a teda doplním ty skleníky a v dalším díle už teda nevím, nevím ještě co bude. Ideálně bych udělal nějaký streamek, no tady z téhle farmy, tady jste ještě nebyl stream. A je dost možné, že ten stream bude ještě předtím, než vyjde tenhle ten díl, no, tak uvidíme. Počkej, jedu správně, jako já musím tady přes tu uličku. No tady tu farmu, tu slepičí farmu bohužel nemůžu využívat teďka, protože jsem si ji rozbil. To už jsem ale v jednom videu ukazoval, takže vysypat vlevo, dobré. Co je? Jsem moc daleko. Zkusíme tady. Jo, musím najít úplně na těsno. A pak to jde. Sice by byla lepší ta vlečka, co vyklápí dozadu. Jo, aby to bylo reálnější, takhle bych to rozsypal i hodně mimo. Jo, ta vlečka je širší než tady to korytko. Ej. A aspoň mám využití na tu mrvu, no, protože já jsem doteďka neměl žádné využití, jedině na hnojení bych to mohl použít, ale takhle to aspoň využiju a vydělá mi to nějaké prachy. Až budu mít těch kráv třeba 200, 300, no, tak to bude mrvy tolik, že nebudu vědět co s tím. To budu muset potom někde prodávat, je tady vůbec možnost to někde prodat? Ne. Hnůj tady bohužel nikde neprodám. Co jsem se zašprc? To je nějaká neviditelná zeď nebo co? Co je? To nemůžu nějak utáhnout, něco se někde... Nevím co to bylo, ale bylo to zvláštní. No určitě budu muset ještě něco naložit, protože mi to nevyjde.
Tyjo, tak kurňa, tam to BSS-ko fungovalo lépe, tam jsem myslím nemusel takhle úplně natěsno s tím. No, sypej. Už mi to nejde, že už to tam bylo. No, tak. Už to zase zmizlo. No. Detaily stíhrajou si na milimetry. Tak, ta tisícovka ještě padne sem. Pokud se trefím dobře. Tak ne, tak sem. No ještě tam, já nevím. 2000 na každý skleník plus tisícovka tady, takže 2, 3, 4, 5, 6, 7 tisíc, to jsou, dám tam 3 lžíce a to už pak vyjde, zbytek to nechám, tu vlečku teď nepotřebuju na nic jiného, takže v pohodě. No nic, ale to už bude pro tuhle epizodu úplně vše. Pokud se vám líbila, můžete zanechat like a pokud máte nějaké rady, tipy, tak můžete případně napsat komentář. Za jakoukoliv reakci jsem rád a pokud byste mě chtěli napřímo podpořit, tak ještě jednou připomínám, že v popisu každého videa je odkaz na donate účet. Je to čistě dobrovolná věc, nikoho nenutím, ale je to momentálně jediná přímá podpora, protože z reklam zatím nemám ani korunu, jelikož YouTube na mě, víte co. Tak jo, a mějte se krásně a zdarec.